Už proč se medvědovi říká medvěd? Ne. Protože ví, kde je med, že jo? Med. Věd. Tedesko! Je přítel na obzoru. Kdo? Matka. Tedesko! Tedesko! Usměv. Pavlíku, no to snad nemyslíš vážně. Ne, nic, my jsme tady... Když si pozveš domů kamarádku, tak si přece musíš aspoň trochu uklidit. Já asi opravdu potřebuju nějakýho chlapa, víš? Pokud se koukáš na tohle video, tak si pravděpodobně zabloudil na svý cestě života. Pánové, a záměrně neříkám chlapi. Já jsem byl u Mariňáku. A přesně tak to tady bude vypadat! A vy jste měl souhlas prezidenta? Tak klik, vole. Co uděláš, až tě napadne medvě? Medvěda neufotíš. A toto bylo co? Nic. Pido! To je takovej ten motivační kurz. Já tam jedu. Jste dobrodružství, tady ho máte! Vlastní máma vás nepozná.